objednat pivo. Malý? No, dospělý, ať se neulítáš. Tak zapni čudliky, tady na ovladači. No, dobrý. Zas to nebere. To je klasika, opravdu. No, konečně, čau. Prosím tě, proč volám, já to nestihnu. No, protože jsem blbě zaparkoval u přechodu a mám na autě bočičku, takže... Ne, to je zdrž, to je v pohodě. A co bych dělal? Čekám, až přijedu a sundaj mě to. Já tady chodím, mám ruku v kapse. Ne, nedělám, co si myslíš. Já vím, kdo má ruku v kapse. Ne. No, nechaj mě vycukat asi, to víš, že jo, to je jako vždycky, no. Takže jakmile bočičku sundaj, jedu domů, jo? Dobrý. Tak jo, ty mě taky, čau.